Takže hlásím se zase po nějaký době. Je to vlastně už asi měsíc potom, co jsem se vrátila z léčebny. Jak se cítím? Co se týče mýho těla, nejsem úplně na 100% spokojená, protože přece jenom nějakých těch 10 kg nahoru je vidět na mě. A není lehký se s tím smířit. A taky, co mě momentálně trápí, je pořád záchvatovitý přejídání, což u mě probíhá tak, že já si vezmu reálně cukřenku a začnu vyžírat samotný cukr, nebo si přejím čokoládu, takže momentálně je to docela dost těžký pro mě. Snažím se s tím nějak bojovat. Nutriční terapeutka mi řekla, jak by měly vypadat moje porce, moje jídelníčky. Ale jak už jsem asi hodněkrát zmiňovala, je to běh na dlouhou trať a není to, že lusknete prstem a jste vyléčený. Ani to není tak, že strávíte měsíc v léčebně a jste vyléčený. Prostě někdo se z toho dostává rychlejš, někomu stačí rok, někomu třeba 5 let, 10 let. A někdo se z toho třeba nikdy nevylečí. Někdo se s tím může léčit celý život a pořád tam nemoc v něm je, pořád ta nemoc mu nějakým způsobem ovlivňuje život. Takže opravdu nedokážu po sobě momentálně říct, že jsem uzdravená. Naopak si myslím, že jsem ještě na začátku té dlouhé cesty, ačkoliv musím uznat, že asi z toho nejhoršího jsem venku. Už moje váha neohrožuje moje zdraví. A je to jako na dobré cestě, ale jak říkám, je to prostě ještě na hrozně dlouho, jestli vůbec se z toho někdy dostanu. Ale jenom jsem prostě vás chtěla informovat o tom, že je to na docela dobré cestě. A že si myslím, že mám šanci i na to úplný uzdravení.